Strana 58, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Prohlížím si úlohy, mám sčítat a odčítat zlomky. Tak to umím jenom tehdy, když mají ty zlomky stejné jmenovatele. Tady jsou šestiny, tady jsou dvanáctiny, tady čtvrtiny, tady devítiny, takže to zvládnu. Jedna šestina plus tři šestiny. Tak, Čitatele sečtu, 1 plus 3 rovná se 4, a jmenovatele opíšu, rovná se 4 šestiny. 8 dvanáctin minus 3 dvanáctiny. 8 minus 3 čitatele odečtu, rovná se 5, a jmenovatele opíšu, rovná se 5 dvanáctin. 3 čtvrtiny minus 1 čtvrtina. 3 minus 1 rovná se 2 čtvrtiny. pět devítin minus 3 devítiny rovná se 2 devítiny. Vyřešíme, zkontrolujeme řešení, máme to správně, takže se podíváme na další stránku, zkontrolujeme, jestli jmenovatele, u toho sčítání a očítání jsou stejné, jsou, takže vy si chviličku přerušte video, zkuste to vypočítat a za chvíli vám ukážu řešení. Tak, poctivě jste vypočítali, to jsem rád. Takže jak jste to počítali? Čitatele jste odečetli a jmenovatele obsali nebo čitatele jste sečetli a jmenovatele jste obsali. Je to tak? Tak, výsledky máte zkontrolováno. Bezva. Tak já si myslím, že pokud jste tohle zvládli, tak zvládáte sčítání a čítání zlomků. Pozor ale pouze se stejným jmenovatelem.